Pokud chceš získat Battle Pass nebo gift do Fortniteu, tak dej like na tato videjko, dej odběr na můj kanál a napiš mi do komentáře hotovo a užívejte tato videjko. Zagi, zabijte NPCčka. Já zabijím NPCčka, zabijím Dixíka. Jdeme se znovu. Au. Počkej, omírej hlavně. Kamenom aim, sorry. Zabij ho. Dám biga. Hej, máš nějaký náboj do MK? Bombokláda? Já nemám ani jeden náboj na to být. Indisku, chtěl se koukni na short videjka, nepíš na svý věce, ne? Bombi, hej, já jsem mrdám. Jedno. Já furt od někud dostávám, ale nevím odkud. Má tam jeden. Dostávám. Aha. Už ho vidím. To golfistka má jedno. Jako... A to je NPCčka, vole, jebe ti? Dobrý věděl, ale dostávám od dalších, vole. Ne, to se označuje, dobrý. Minus 40 ten u vás, minus 40 do shieldu. Nice, pěkně. Nitrox. Nitrox. To je fanoušek. Mně jsou 4. To bude 100% měrý. Počkejte, do fish, dej se mnou. Nasrát. Počkej na mě. Dej ten fish, dej ten fish. Tak na vás, na tebe počkám. No na mě, jo. Auta, oni jdou autama pryč. Hej, vy chuligáni. Pojďte za ním, pojďte za ním. Ale on to je jeden další tým, myslím. No však, oni jdou všichni. Jo, nový tým, nový tým. Máte čest? Vystoupil. Čest? Má jedno. Já jsem dát ty kokot, já nahoru jak debil. V tom autě má jedno, velkým. Jo, aha, tam je nový tým. Čau. 70 let. Máte někdo medkit nebo něco? Dead? Dva dead, dva dead. To má hru jak debil. Máš medkity, ale já nemám shield. Udají se? Ty potřebuji pomoc. Crack, 130 do shieldu, minus 130 do shieldu tebe. Dead. Nice. Já potřebuji ještě jeden, ještě, ne, dobrý, všichni mrtví, ne, všechny. Dáme, jsi. Náboje do shotguny? Nemám. Můžu náboje do shotguny, prosím. Ne, v podstatě taky, do MK, do brkovnice, Klado. Prosím. Můžu s vám pro gamer a Honzo, zdravím vás, kluci, můžete dát like, odběr dýmičky nebo dorazné místo. Potřebuji náboje do MK a do brkovnice, prosím. No hlavně do brkovnice. Do brkovnice někdo náboje? Potřebuji shieldy. Na. Má Klado hodně. Znám, nejde to a potřebuji shieldy. No, hodil jsem. Pěkně, kam ani si nehraju, mě napíču. To co je ta gameplay toku? Já jsem tady někde zabil Spidermana. Další, další, další. O, odpálil jsem ho. No, ty vole, v tilky, je lach, jo. Naši kouky. Tak to tím. Dobře. Tam on má růžový auto. No jasný. To růžový je nejlepší, růžový auto. Ti dává rychlejší rychlost. Pravý? Jasný. Ještě to je Tesla, vole. Okay, Filip, no to je... Jdeme to, jdeme zajíčku, jdeme, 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 jdeme. Joj, šup, zajíčku. Ten týpek taky. Ty máš benzín, ale to je jedno, drogy, přijde. Jdeme zajíčku. Pod náma, pod náma, pod náma. Tady. Vajte jedno, jedno, má 10 životů, nok. Nitox, vole, zase Nitox. Počkej, já se mu vysmíju. Počkej, drogy, počkej, počkej, ještě mu nedávej. To je fanoušek. Hej, zajíčku, pojď ho trolit. Zajíčku. Já nevím, kdo to je. To je panoušek. Dej mi ho na auto, dej mi ho na auto. Jak? Počkej, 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 stůj, stůj. Hop. No to nejde. Debil. To nejde, ne? Jo, dobrý, jedem, jedem. Klasik skills. Hej, ty debilku, co děláš? Hej, idiota. Idiot, kámo, strašnej. No. Jedem tam zase. Jdeme, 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 kámo, to je mega auto. To je pro 6 lidí, ne? Přijde, nebo ne? Ne, to je pro 4. Aha. Pojď na medailu. Ta taky ubývá. Pak, tak hej, pojďme na bere. Na medailu. Nedávej už nitro, dragi. Jdeme. Ty počkej, to nevíde. Počkej, počkej, počkej. 15 lidí, čau, můj všichni dát like, odběr dníčku, nebo dorazné můj Discord, nebo skoupit člena, děkuju. Krkli? Dej, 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 mi stoupil. Přebím. On má jetpack, mi to nevíde, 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 dead. Nice. Ale jako nechal mi jedno, no. Mítka shotguna, let's go. Dead? Umíváte zlatou shotgun, jestli někdo chce. U mě další, u mě je poslední, help. Jdu. Dám medkit, ale nejprve. Málo. U mě miníčka. Tady je někde, jo tam je. Jde. Vidím dva, ne jeden. Má jedno. Jo jo. Pojďme málo, to dáš. No, zase 33 white, kámo, co je jedno. Zajíčku, no. Já mám. Dajte medkit u mě. Ale tak já se ho vezmu. Hej, u mě máte, gold keeper za to, kluci. Já si beru. Oh yes. Dej si pojď, já budu stíkat. Stíkám, táto.
Pravo ode mě, pravo ode mě, nade mnou kroky, nade mnou kroky. Jo? Dočka. Minus 30, kamar mám aim. Kde? Crack jde. Dobrej. Jones má crack. Cože? Minus 61, kamar mám aim vůbec, mi to jebe. Jsem pod dvama. Kámo! To je zakryplá healu. Super schopnosti mě dcerou. Ani ho nestečím zase. Kámo, ty super schopnosti, taková mrtka. Včal jsem, komuž dát like, odběr jedničku, nebo dát na mě Discord. Čau. Kámo, ty super schopnosti, to takový hovno vám hovorím. Pěkně zajítelo. Pojď. Máte všechny? Má krek, nice, hezky. Všechny mrtví? Ne, ještě jeden tady má být. Ne, ještě jeden. Dva. Nový tým možná dokonce. Jeden, to je další tým. U vás. Ale krek, majte, dead, mám ho. Ale je tu novej tým. Ty vole, ty rukavice jsou na hlavě. Vyšel na klouk. Kde jsou? Já mám takový ty rukavice. Auto. Už tam nejsou v autě. Jo, jsou tam. Co? Jo, to jich je strašně moc dokonce. Dead. Nice. Good shit. Ale tam 26 lighted. Oni všichni healujou pode mnou. Všichni healujou. Jsem 10. Ale ty vole, oni mají to. Nemáš tango shock, vej? Ne. Mám. Crack. Dead, mám ho. A další crack. Dobrý, finish. Mají jedno. Bacha, to auto. Tady tohle. Crack, vajte. Falky, vajte jeden. Nice. Poslední uva. Ne, dobrý, všichni dát. Co tady to mi dětí? Revolver, nebo co to je? Nechci. Tady to chceš biga? Tady jsem odnokl, bude si ho odvezl na autě. Já dám banty. U nás ho! Tam je, tady ještě jeden. Jo, vidím ho, jdu na něj. Jdu taky. Vajty, mám vajty, mám minus 94 do shieldu. Ten je váš. Nice. Sorry. Nice. Sorry za výžer. Pohodě. Mám 4 killy. Já mám back-end. Týmová hra, říkej si. Přesně tak. To tady se rebootlo. Jo, rebootlo. Mám flowberry, já se healu. Je to toho vláčka. Už začal jsem. Už je. Když dáme ven, tak musíte giftnout 5 killy boys. Tady. A tady je ještě jeden v boxu. To je celý tým. Dobrá, jdeme na to. Jdu. Já jsem bomboklády. Já jsem 95. Máš ho bomboklády? Nemáš. Má jedna, dobrý. Nitrox! Kámo, to je zase Kámo, Nitrox. Jeho zabijem třeba. Hej, já si ho pak musím přidat normálně. Tak mám. U mě solo. Já, u mě auto, no. Kámo, jak říkám, jestli se nás nepřidá ten borač, tak já už... Ne, já se chudá kluk, on dostává celou hru, ty vole, kpes. Chudá kluk, od mého litu, víš co? To bych nalitoval. Vydal znak kluku. Hej, po mně v tom baráku, drahý. Já oni tady kempě, bombu baráku. Máte jako shieldy? Ten nebyl. Bombu kálo shieldy má? Jop. Dík. Pěk, ale jsem shield. Vybouchlo, to pojď, dej. Vybouchlo. Jedno. Dead. Dead. Jeden má jedno. Dead, poslední, dead. Nice, kámo. Easy. 4 kily, hustá na pohodu. Tady máš shockwave. Dead, dobrý, jdu prka. Hodl mi? Dead, dead. Dobrý, on vedá. My jsme si zabili s tím borce na zále. Jo, pohoda. Musí to označit, kam je co. Tam má. Jo, vím, je barák, jdu tam. Tam jsou aspoň 3, no dva jsou tam. Minus crack, mám minus to. Dead, ne, má jedno.
dat, dobrý dat. Třetí dat. A kde je poslední? Někdo má poslední. Hej, udělej to někdo jedna v jedna mapu, prdele. Kdo má nejvíc stílu? Dragy, tak Dragy, musíš to dát jedna v jedna s borcem. Zajít, no. Pokud prohraje Dragy. Ne, Dragy ne. Co je ale on je dead, on je dead. Ne, ne, nechte ho, dobrý, tak nic, díky. Ale dobrá hra, kolik jsme měli killů? 32, ne? Já jsem zlechnul 32. Nevadí, 32, 34 myslím, no. 34. Já to nevidím, já to mám zase nějaký bug. Ne, dobrý. Já bych řekl 34, že jsem měl. Já jsem měl 11. Nice. Pěkná hra, mi to bavilo. První event v sezóně, tak snad to bude teďka růst a růst jenom. Platujeme 2. Dále. Čekte, ty vole, normálně si dát s nima ještě jednu, ty vole.